Před karlovarským hotelem Termál se uskutečnil slavnostní akt, při kterém byli oceněni příslušníci hasičského sboru a noví členové sboru složili slib. Děkuji na svou čest a svědomí, že při výkonu služby budu nestranný a budu důsledně dodržovat právní a služební předpisy, plnit rozkazy svých nadřízených a nikdy nezneužiji svého služebního postavení. Služební povinnosti budu plnit řádně a svědomitě a nebudu váhat při ochraně zájmu České republiky nasadit i vlastní život. Tak slibujeme! Součástí akce bylo i bezúplatné předání speciálního požárnického vozidla dobrovolným hasičům Stašovic. Je to už čtvrtý ročník slavnostního slibu příslušníků. Do té doby, než jsme začali to dělat takto slavnostně, se vždycky přísaha nebo ten služební slib konal někde neoficiálně na stanicích. My jsme se rozhodli pro veřejnou formu, a to na důstojném místě, což je právě před hotelem Termál v Karlových Varech. Každý rok se před samotným slibem oceníme vybrané příslušníky za jejich buďto dlouholetou činnost u sboru, nebo za zásluhy, nebo jinou medailí, kterou udělí generální ředitel. Potom následuje samotný slib nových příslušníků a ten letošní byl zvláštní ještě jednou věcí. My jsme tady předali bezúplatně, jsme předali do užívání zásahovou cisternu pro potřeby dobrovolných hasičů v Tašovicích. Je to cisterna ze státního programu, kdy prvních 5 let sloužila na karlovarské stanici a nyní včetně kompletního vybavení bude plně pro potřeby právě dobrovolných hasičů z Tašovic. Před 3/4 rokem začaly jednání mezi městem Karlovy Vary a vedením krajského profesionálního hasičského sboru o předání tohoto vozidla hasičům v Tašovicích, protože tašovický měli vozový park starý 26, respektive 32 let a maximální doba, kdy vozidlo se u hasičů považuje za provozu schopné, je 25 let. Takže ta jednání začala před 3/4 rokem a jsem rád, že dnešního dne se to završuje předáním vozidla Renault, které bylo bezúplatně předáno dobrovolným hasičům v Tašovicích, kteří zajišťují ochranu v rámci hasičských sborů v regionu v Karlových Varech.